Srdečně zdravím a vítám všechny ve znamení Panny u výkladu na měsíc červen. Vítám ženy i muže a děkuji vám všem za sledování a pojďme na to. Já si tady zvolím zase společné karty, které budou pro vás, pro všechny. První řada bude, jaká bude vaše energie v červnu. Další řada energie, co se týče práce. A poslední, láska a vztahy. Dám si k tomu ještě jednu kartu, je to zase z toho základního tarotu, ale ty vzkazy už tam jsou napsané, takže si můžeme i ten vzkaz přečíst. Část jenom toho vzkazu. Tady je tohle jedna karta. Otočené páže pentaklů. V normální podobě je, že tento posel vám přináší zprávu, takže tento posel vám nic nepřináší, je to taková zastavená energie. Nicméně pojďme na ten výklad, co se týče vaší energie. I pod tou kartou úvodní už vidíme, že je tady opravdu zastavená energie. Je tady otočené slunce a otočená šestka mečů, což bývá, tak já ukážu, jsou to takové krásné ilustrace, ale v té obrácené poloze. Šestka mečů je vždy ta lodička, která má někam plout, takže opravdu je tady, ten červený je prostě zastavená energie, zeptáme se proč, co se bude dít, ale už i v těch dalších kartách už tady vidím, že se něco změní, pak něco pohne, ale no, něco změní, něco pohne. Ještě než to dopovím, tak je tady vůz. Páže pohárů. Šestka hulek. A veselec. No, trošku mi to připadá takové to střídání na nálad i energii, takové to hot a čehý, kdy si jakoby rozjedete a pak z nějakého důvodu se ta energie zastaví. To páže pentaklů, nebo ty pentakle se vždycky týkají něčeho hmotného, i práce, něčeho, nějaké tvorby a jako kdybyste se vždycky do něčeho pustili s určitým konkrétním cílem, s určitou vůlí a pak možná okolnosti vám nepřály nebo prostě slunce vám nesvítilo, ale vy to zase jakoby překonáte a protože vy chcete to, co děláte, dotáhnout do konce. Chcete být pochváleni, oslavováni. Je tady ta šestka hulek. Ale pak je tady poslední karta zase otočený vysel, což je ta pozice oběti, kdy tuším, že se vám zase něco nepovedlo. Je to takové opravdu střídání, kdy chvílema se vám daří, chvílema ne. Ale je tady velká, cítím velkou vůli a touhu, potom, aby se vám to povedlo. Vypadly mi dvě karty. Tak. Ta šířka pentakulu, jednak, že si chráníte to svoje, jednak, že se držíte něčeho, opravdu se držíte té vidiny, dotáhnout ty věci k úspěšnému konci, no a otočená velekněžka, ale v zápětí vlastně se vám z nějakých vám nejasných důvodů nepodaří prostě ty věci dotáhnout tak, aby opravdu jste byli takzvanými vítězi. Na spodku balíčku je otočená dvojka pohárů, osmička hůlek, rychlá energie a desítka mečů. Půjdeme na další řadu, uvidíme, jestli se to bude týkat práce a tak, jak jsem říkala, že už vidím, že se něco bude dít, tak je tady věž. Zrovna tady pod tou kartou toho zastavení, tak jak jsem říkala, ta šestka mečů a velekněžka, ta je tady dvakrát. Jednou v této podobě a jednou v té obrácené. Obecně je ten výklad hodně o střídání prostě něčeho, co se podaří a v zápětí je tam prostě stopka, taková opravdu plus minus. Taková ta sinusoida, ale hodně rychlá, svižná během toho června. Ale je tady věž, hned se k tomu dobereme. Každopádně v té práci spadne něco, co nefunguje a mám pocit, že to bude i tato energie. Uvidíme. No, už to tady mě vypadly
karty. Ještě jsem dám všechny ty tři na jednu stranu, jak mi to takhle tady padlo. A doložím si ještě tady ty dvě kartičky. Ano, je tady cítit, je tady i kolo štěstí pod tou kartou vůz. Hvězda, opravdu dělat něco, co vás baví, jít za svými sny, za svými představami. V tom černu, jako kdybyste cítili, že teď to půjde, že teď to udělám, ale jsou to vlastně vaše takové možná trošku deziluze, že by teď to mohlo jít. Je tady otočená sedmička pohárů a jako kdyby vás trošku zradila vaše intuice. Nebo ve smyslu, že třeba neposloucháte úplně tu intuici, která vám říká, jo, tak teď třeba není vhodný okamžik, ale vy takovou tou vůlí, tou chutí si prosadit trošku to, co vy chcete, tak vlastně pokračujete dál, ale ono i v té práci tady tento váš styl prostě přestává fungovat a vy i přesto, že to vlastně celé padá, tak vlastně jedete dál. Je tady moc hezká energie, je tady pořád taková ta touha prostě jet dál, být oslovován jako ten člověk, kterému se něco podaří. A tady pod tou šestkou hůlek je rytíř hůlek a trojka hůlek. Každopádně je to pořád jakoby ta touha jít dál. Trojka hůlek už je trošku zastavení, kdy ten člověk ví, že v tom, v čem chce být, nebo tam, kde je, už nechce být, ale chce jít dál. Ale také nám to tady padlo pod tou kartou toho otočeného vyselce, což je vlastně role takové oběti, že nevím, kam mám jít. Vlastně ten červen bude o tom, že v té práci, že se vám prostě nepodaří nakonec dotáhnout ty věci do vítězného konce, tak aby jste měli pocit, že vy jste ten, komu se něco podařilo, protože vše bylo takové jakoby zahaleno možná těmi vašimi deziluzemi, ale jako kdyby to, co vlastně přestane fungovat, tak jako kdyby to pro vás nebyla žádná tragédie, tak prostě jedu dál, ale úplně na konci v tom černu nebudete vědět, jestli to uděláte teď nebo za chvíli. Je tady touha, já mám pocit, že už vy i víte, kam se pustíte, do čeho dalšího se pustíte. Dáme si tam teda ještě jednu kartu, do čeho se pustíte, ale teď trošku váháte ještě, nebo čekáte na vhodný okamžik. Čekáte na vhodný okamžik, kdy do toho říznu. Padly mi zase karty dvě. Je to prudká energie, rytíř mečů, otočená sedmička hulek. Je to pořád tak, jak jsem to na začátku nazvala, takové to hot a čehý, prostě rychle se do něčeho vrhnout, něco dělat, pak vlastně přijde taková jakoby razantní stopka, kdy jako kdybyste nevěděli, co teď nebo kam se vrtnout a v práci prostě tento model opravdu přestane fungovat, ale vám, než by vám to bylo jedno, ale vlastně si možná toho ani nevšimnete, protože to je váš styl. Něco rozjet, když to nefunguje, no tak jdu dál a vy opravdu budete dál s takovou i razantní energií, ale vzhledem k tomu, že je tady zase chuť a ta razance, ale vlastně zase jakoby v tom černu už na konci nebudete úplně vědět, kam se vrtnout, tak je tady trošičku taková stagnace. Nicméně podíváme se na téma láska, vztahy. Mečů. Ano, čtyřka mečů. Už v té energii je to tady vidět, už budete z toho unavení. Budete hodně přemýšlet a uprostřed je trojka mečů, což je zraněné srdce nebo zablokované emoce a soud. Něco tady končí. Je tady konec ve spojení i v té práci s tou věží, jak jsem říkala, že tam něco padá, tak i v těch vztazích prostě něco končí, ale hned si k tomu doložíme.
něco končí, končí taková ta energie, možná vašich bolavých citů nebo vašeho zraněného srdce, protože vy prostě za každou cenu, je tady moc hezká energie, královna hulek, můžete si tam dají svoji, vy za každou cenu prostě chcete být tady těmi vítězi, já to ukážu, tady to jsou, je tady moc hezká energie s těmi hulkami, čili ten červen bude opravdu takový hodně svižný, hodně překvapující, kdy ale pokud něco nevyjde, jako v té práci, prostě ten model, který tady vy jste praktikovali, jet kupředu na základě, ale ne úplně nějakých pragmatických rozhodnutí. Když to nevadí, jedu dál, protože já musím jet dál, já jedu dál. I když se trošku zadrhnete, protože zrovna nebudete vědět kam, nebo prostě budete trošku takový jakoby zmatení, tak i v těch vztazích prostě je tady chuť opustit tu energii, která tady byla, čili trošku pošramocené emoce. Ten červen prostě bude o tom, o té vaší chuti a energii jít dál, být i v té pozici femme fatale, i toho muže přitažlivého. Je to taková vaše energie, kterou si za každou cenu vy protlačujete stylem prostě pokus omyl. Když tohle nepůjde, tak jedu dál, nevadí. Ale i ten model tady, ten prostě přestane někdy fungovat. Na spodku balíčku, no, zase otočená dvojka hůlek, otočená dvojka pohárů. Dáme si tam ještě další dvě karty. To je také ten stejný tarot. Je to o takové touze prostě jít, dělat věci, které, ve kterých se mi podaří, ve kterých mě někdo pochválí, ve kterých budu oslavován, které se mi podaří dotáhnout. Když se mi něco nepodaří, jedu dál. Jo, je to takové trošku bez rozmyslu, ve smyslu, není tu úplně jasně daný cíl, jakoby ten pragmatický, ten konkrétní. Prostě je to takové halabala na základě trošku i deziluzí, že si něco prostě představím, tak se do toho vrnu, když to nepůjde, nevadí, jedu zase dál. Ale v té práci trošku je to tady znát, že to vůbec nebude fungovat, ale jak jsem říkala, mám pocit, že vám to prostě nevadí, vy půjdete dál na zdař Bůh. No. Jak jsem řekla, bez rozmyslu, je tady otočené sumiču. Je to takové prostě bez přemýšlení, bez nějakého konkrétního plánu, jakoby, jaké kroky se mají udělat. Je to takové vlastně spontánní se rozhodnutí, které prostě jednou vyjde, jednou nevyjde, no. Na spodku balíčku, no. Tady otočený poustevník, otočená desítka pentaklů, pětka hulek a zase ta sedmička pohárů. Je ta karta už tady podruhé, jednou byla otočená. Jo, je to tady hodně takové na já jsem říct naštosované těmi poháry, ve kterých prostě není úplně láska ve smyslu těch zdravých emocí. Je tam spousta přání, iluzí, deziluzí, ale vy jako kdybyste prostě potřebovali za každou cenu se pohnout dopředu, nebo se hnát dopředu. Když něco nevyjde, tak prostě to nevadí, jedu dál. Ale v těch stazích vás to prostě někdy sejme, že prostě ten nezdar vás uvede do té pozice toho vojáka, který si prostě potřebuje odpočinout. Ale jakmile si odpočine, tak zase frčí dál, protože vy v tom červnu prostě chcete být úspěšnými, aby vám bylo dobře, aby se vám něco podařilo. Ale ten model, který k tomu, nebo ta cesta, kterou využíváte, prostě nebude úplně vždy fungovat a vlastně vás to dovede na konci června zase k takové jakoby stagnaci, zastavení. Tak, co vám karty radí?
tady měsíc. Otočená královna pentaklů, což je vaše energie, ale tady v té obrácené poloze nevím, co nám ještě ty karty tím chtějí říct. Musíme se na to zeptat. No. Musíme se na to zeptat. No, soud, ano. Ten soud je tady dvakrát. Je i tady v té podobě. Karty vám radí prostě, abyste ukončili tento styl, který vlastně stejně nakonec nepovede úplně k tomu cíli, k tomu vítězství, jak vy chcete. Tak, jak jsem říkala, že tento model za každou cenu frče dál, být oslavován, tak vlastně nakonec stejně se to tak nějak jako rozplyzná a je to tady vidět v těch kartách. Karty vám radí, abyste to prostě ukončili, protože stejně vás to povede tady, je karta měsíce k nejasnostem, k vaší nestabilitě, z extrému do extrému, což je ta karta otočené mírnosti. Je to opravdu z extrému do extrému, už se budou opakovat, jak se říkala, toho tčehy, prostě jednou jet, pak zastavit. Když to nepůjde, tak zkusím něco jiného. Jo? Je to takové hodně bez, bych řekla svým způsobem, nezralé, ale je to s jasným cílem, abyste vy byli prostě přitažliví, akční, ale je to taková ta energie nestálá, bez rozmyslu, na základě takového jakoby pokus omyl, čili ten omyl, když nastane, tak vy zase se rozsypete, pak jste v role oběti. Jo, je to prostě z extrému do extrému takové nevyvážené. Tak, mějte se.